I know it's hard when you get back up on your feet and life knocks you to the ground. But it's not the end, oh no, my friend. Cause this is what I found, yeah. We all got something to believe in, worth achieving if we just look down inside. Cause a better day will come our way if we don't give up the fight. Dneska fotíme v ateliéru v Praze, v Cash Only, a fotíme tou story pro Marianne. Za tancem v projektu Stardance je spoustu práce, samozřejmě jsou to hodiny, hodiny tréninku a nikdo z nás se nějakým způsobem nemůže ulevovat, protože je to opravdu velmi náročný fyzicky, takže trénujeme téměř denně. Samozřejmě práci pro nás se stíhám, musím a chci, je to pro mě velká radost a velká seberealizace. A díky tomu, že jsem právě teď víc v Čechách, tak mám možnost se víc svoji nadaci Krása pomoci věnovat, takže jsem moc ráda. Na příští rok s nadací plánujeme několik projektů, několik sbírek a zároveň vlastně kontinuálně už přes 5 let, co nadace existuje, podporujeme projekty pro seniory, osobní asistence a pečovatelské služby, tedy moderní sociální služby pro seniory, aktivizační programy pro seniory, podporujeme dobrovolnictví pro seniory. Takže těch projektů je několik, máme jich v současné době přes 15 a jsou to vlastně tisícovky klientů po celé České republice.